se jmenuji Jan Černý, jsem designér a tady dneska tiskneme transfery na lisu. Pro mě to je úplně ideální technologie, za prvé v té variabilitě, v tom, že si ty věci můžu umístit tam, kam potřebuju na textil, a za druhý taky v tom, že můžu mít do zásoby printu, kolik chci, a potom je používat tak, jak potřebuju. Díky moc Merchu za půjčení tohohle lisu. Ty motivy, které tady dneska tiskneme, tak pochází z mojí poslední show, Jan Show 11. Tady tohle je taková selekce všech log, které jsme na té show udělali a jsou vystavený takhle na tom triku. Pak tam máme ještě jednu variantu takového hada s logem, kdy ten had zase symbolizuje takovou tu zradu v ráji.